Takže čus lidi. Dobrý den, já vás vítám do show videa. A dneska vám ukážu ty nejvtipnější momenty z Chunk Error Challenge, kterou jsme točili na Petrův kanál. Ale nejdřív se podívejte na tohle video, protože je hrozně vtipný. Dal jsem si na tom hodně záležet, budu moc rád za každý like a užijte si video. A tady jsi šel k nám těžit. Tak já taky udělám průzkum. Kam opere, že na konci bude společná fotka, protože já fotím. Tak to doufám, že má nějaký jablíčko, ať je to hezká fotečka, víš co. A nemůžeme dostat ban třeba nebo něco za týmy. A já se právě. Jo, tak to jim musí zabrat celou arénu, ale mám takový pocit. Podívej se, ty nemáš minimapu, že? No. Tak kdybys měl minimapu, tak vidíš, že za mnou je 5 žlutej. Tak se podívej kolem mě. Dobrý, jdem na to. Tady. Mě někdo podkopal. Ne. Hrajeme splýv snad. Hej, zahrajeme si splýv, ne? Tady o tom. Hey, mohli bychom dělat Spleef Arena na Annihilation, kámo, někde. Ej, lol. Dobrý, to by šlo ale udělat jenom. Mám napad na video, dobrý, dobrý. Víte, co bychom mohli urobiť ku koncu? Mohli bychom to celé zastavať hore, jakými blokmi, čo se dá rychle zničit lopatou, povedať jim, že fotku, uskočit a všetky podkopat. Hey, jo, kámo. To na video. Dobrý, to dám já na kanál, to Petr dá tu díru. To běž do pít. A pomenujeme to, že podkopávání lidí na miniany. Aspoň já. Aspoň já. Potřebuji zkusit, jestli to je fire. Ježiš, budeš, já se musím zastavit. Ty skapeš. To je uleva. Jak se mi Veliček, pojď sem. Tak pohodě, Petře, já jsem si vyhradil právo. Jo. Když po mně někdo hodí kouli, tak ho můžu zabít, bezpečně. Zase kdy přijde bojí, ne? Až na ty krát. Bojí včera. Vypíšám nová arena. Tak se podíváme dneska, jak se hraje miniany. A dole úplně taky jedna ve jednotky. To je taková arena. Kamo, to jsme sdělili za jak dlouho, koukej. Skoro jsem podkopal díru. Jo, no, jsme sdělili do třetí fáze, tak ještě druhou díru. Tak vykopeme ještě druhou, no. No a ten jeden blok toho sněhu tam čo? Tam se opaluje. To je dekorace. Já to jim asi zničit. Tak jdeme ještě to rozšířit. Ne! Jako je John Cena, ne? A počkej, to skočíme, tak zničit. Tak to bylo. Ničí nás. No to je jedno. Ty jsi zničil. No tak už to není jedno. Ten já už jsem byl zničený. Kámo, teď je Destory 0, jak svinit. A to kdo vás hodil? Ne, on přiletěl, kámo, prostě. Já jsem naštvu a udělám si tady XP farmu. Já bych to udělal. Uděláme vodopady ze spawnu, je to naveze až sem do té díry a všichni zabijem. Ty zhodil kouly? A on to koupí nějaký, on se stěží, kámo, ten Nexinka nějaký, ježiš, neužít po schodech, kámo. Ty vole, já vypnu, kámo, ty vole. Já jdu po něm, kámo, já jdu po něm. Počkej, to co mi jejpula. Ale ta díra je taková děravá, to je. Díra je taková děravá, no. Ten Vektor, kámo, ty vole. Hej, co tady do mě dělá, kámo, jaký týpek, vole? Hej, my nejsme modrý, co, kámo? Asi. Já tam dojdu toho full diáče, kámo. Pojď full diáč, kámo. Nech mi hodí tu F3, čo jsem měl. Kámo, tenhle týpek má full diáč skoro, kámo, já tam schodím, kámo, koulema. Full diáč dole, kámo, mrtvej, ne, on to přežil. Jo, je mrtvej, kámo, full diáč, easy. No dobrý, schodil mě do díry, tak to je fakt. Ta Nexika mě s**tně hituje, ty vole. Tak toho zabiju, co to je za žlutýho? Dobrý, mám půl HP. Já udělám, kámo, ten živ, až nahoru, kámo, ať ty lidi tady nestaví ty sloupy, blbý. OK. Kdo hodil tu kouli? To je vážně. Tam ten Nexika staví, kámo, ty vole. Já jí za***,
kámo? Co tam furt dělá, kámo, ta Nexinka? Já nechci být na tý kraj díry. Ty kraj, ty jsi no, jenom jsem to dořekl, už jsem spadl dolů. Okay. Jsi byl přes palubu. A Petře, kolik tam bude reklam v tom videu? Aspoň 10, myslím. Dejme C-čko. Je to naprosto přesně. Máte 10 tisíc. Pek napíše nečítuju a přitom hituje tady na 6 bloků, ty vole. Hej, ale do vás ještě nehitujou všichni, ale prostě do mě jde úplně každý, protože já mám fakt zabíjel. Už tak 20 kilů, ty vole. Je, miličku. Tak já jsem mi zabíjel, protože po mně házeli koule. No, nemáš mi tak recit. Znáš se ovládat takové ve vyšší bíry, že? A zase do mě jde někdo. No to, tak... To jsou nějací bratři, ty vole, kteří spolu hrají od rána do večera, podívej se na to. No, oba dva mají cheaty, kámo! No, super, Huzony Vince, ty vole. Tohle už nepůjde po dobrém. No, tak naschledanou. NEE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 
ne. Hejdine, slyšíš mě? Tak to vůbec, kamaráde. Tak ty jdeš dolů, zelenej, hochu. Smůla. Ty vole, kdyby si ti lidi místo VIPček na kveplej koupili mozek, ty vole. Ne, on tady staví bloky, on si učí... To dělá, kámo, ty já zabiju, vole. On se učí fast bridge. Hej, ten Santa Junior netýmuje, tak ho když tak zabijej to, jo, Santu když zabijete. Tady půjde. Ona mi zabij Santu, nechci. Za to nebudou Vánoce, vata. Ty schodí. Každý schod z jinýho materiálu. Tak pojďte všichni, super, tak. Ještě bych zničil tenhle ten trám, ne, tady nahoru. Běžím tam. Někdo schodí. Běžím, pokud mě nezhodí někdo po cestě. Já se to, aby viděl, byla vidět ta díra jako. Tak vyzerá tak dobré potom. Jo, vypadá to v pohodě úplně. Jenom kdyby tam nestavěli tu tribunu za náma, no, tak. Jako vypadá to v pohodě, jenom ta voda to asi trochu. To nevypadá tak dobře. Nevidím nic toho v teďka. Já nevím, jak to má fotit prostě. No ze zdole to chceš fotit, protože takhle to vypadá hrozně málo. Hej, Santa Junior, da. Dobrý, zabil jsem ho, máme čas. Je, když se fajtí, já hazuje, ty vole. Darius, vole, kámo. Ty vole. Já, no, já to vykilím tady. Nebudu. Já jsem dole. Jak padají všichni. Jak všichni padají to tady. XPčka, kámo, XP farma. Já myslím, že už tady se podcast nic nebude, kámo. Mně štve, že je tady ta vlna pod Gravelandu. Hej, jde, jak tady jdeš po straničku plus? Počkej, nejdeš rushovat, ne? Já bych to nějak... Bych to hru nějak zakončil, no. No já ti dám takový zakončení. Tak dobře, no, tak já si jdu taky udělat straničky. Já mám jednu jenom. Já taky. Ty, ale tak on jenom začne něčít a pak zdrhá, kámo, jdu kámo. Ne, já to jdu rašnout, kámo. Tak jo, na koho jdeme, na zelený nebo na žlutý? Nekdo nás furt ničil, modrý. Modrý je jeden a je a on je sám, to nemá smysl. Už není ani on. Jo, běžme na modrý, to pomůže. Říká, abych si tu díru taky mohl pořádně vyfotit, jakože. Já si to vyfotím se shaderem, až jo. Tohle to je. Dobrý. Pomej, minuček. Dobrý no. Právě mě zabil týpek, když jsem si fotil se shaderama Nexinka. Běžte na zelený. Já jsem vravil, že ta Nexinka na zelený. Zničte to rychle tohle. No, pojďme to rychle. Už nechci vidět jedinýho hráče tady. A, chlapci asi rybni. Počkej. Jo, je tu Fludia. Já to zničím. Ne, nezničím. Zabil jsem ho. Nice, tak jo, děkujeme, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, napište nám nějaký krásný komentář. A zatím čus.